Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipos a jít do vás u další videa z hry Herzfernum 4 z modu Great War za Německo. No a v minulé epizodě jsme teda zničili Sovětský svaz a fašistické Rusko bych to nazval a přidalo se k nám Japonsko, což pro nás bude strašně důležitý do budoucna, protože to nám velice pomůže ve válce v Pacifiku, kde se teda taky bude válčit o 106 si myslím. A my teda pomaličku už vstupujeme do další éry, kde budeme teda válčit proti demokraciím a to by měla být naše poslední válka, ale předtím musíme získat co nejvíc spojenců a co nejvíc území, protože to bude těžká válka. Ale na své straně máme Rusko, které nám bude zajišťovat teda zdroje, kromě kaučuku. Náš problém je, no i když kaučuk máme už taky, ale musíme ho udržet. Máme kaučuku strašně moc, ale musíme ho udržet. Mě zajímalo, tady ho mají taky, ale strašně moc. Dobře, no bude to trošku zajímavější než válka s Ruskem, protože to bude asi hodně vyrovnaný. No a my jsme tady úplně skončili vlastně v té chvíli, kdy jsme Rusy porazili. Takže by to chtělo teda převelet naší armádu, takže toto jsou, ti jsou zde, ne jo, toto jsou tady Italiáni, tady ti stojí teď zde, takže to je teď, a co je toto, to by mě ještě taky zajímalo, jo, chápu. Takže tady tak, tady na východ a na západ, tak, bych se to mohl pojmenovat Z-ko, že? Když je to západ, nebo H-čko jako hlavní, nebo E jako Evropa. Evropa, tak, dobré. No a tady tyhle ty jednotky, teda jednak, mají jasně, ne, nemají úkol, dobré. Nemají úkol, to mě strašně těší. Ne, někde mají úkol, sakra, když to mě zajímalo, kde. Kde máte sakra úkol nějaký, to mě strašně zajímalo. To mě teda ale fakt zajímalo. Tady zjevně, ne? Ne? Tak mi vysvětlete, co máte dělat, vy hňupy. To je divný. Aha, já se klikám na špatný. Mhm, tak už jsme se pochopili, to jsme rádi. Já teda vyšlu tyhle jednotky sem a budu potřeba teda doplnit zase naši armádu trošku. Ale teď uděláme tohle. Asi tady tak bychom to mohli vést tady ten útok. My tady máme výhodu, že oni už to samozřejmě vylepšili. Oni už tady vylepšují obranu o 106. Ale natáhlo se nám to. Rozhodně lepší držet to tady tak, než tady tak, jak jsme to drželi předtím. Jsme na výhodnějších pozicích rozhodně, když zase je všude řeka. Ale to nevadí. To nevadí. No a já jsem chtěl udělat jednu dost důležitou věc. My musíme posílit ekonomiku, k čemuž nám právě pomůže východ. Ale potřebujeme tu ekonomiku posílit hlavně civilkama. Což teď bude hodně důležitý. Bělorusko zastavíme. Zastavíme v podstatě celý východ. Až na místa, kde se dají stavět doky. Zastavíme civilníma továrnama. Tady tak, a já to teda vyhodím nahoru, protože teď budeme potřebovat, protože my vyrábíme strašně málo. To vem malo od spoda asi. Tak a teď tady k tomu dohodím ještě tohle, tohle, tady, tady a tady, tady ještě a to bude vše, asi to tak vidím, jo, to bude vše, takže tady máme potom další doky, které taky budu potřebovat nutně, no a jo, teď máme problém tady, dobře, tak já to spustím, no a máme problém z něčeho, že máme málo, tanku prej máme málo. To by až za tolik nevadilo, kam vyslat tady tyhle, teď přemýšlím. A já si prozatím nechám v Berlíně naše hlavní útočné divize. No a já mám taky málo vojenských továren, protože já takovou velkou armádu nejsem schopný živit dost dlouho. Ale myslím si, že tady toho teď budu mít dost. Tady tak. Tady uděláme tohle. Tady by to chtělo zvýšit produkci, tady rozhodně taky. Letectvo, tak tady není moc o čem. Tam to bude chtít hodně zvýšit produkci. A zbraně. U zbraní to taky bude chtít zvýšit produkci a i tady u tohohle. Takže tak,
Takže tady to on to pofrčím. Máme tady nějaký volný výzkumný slot, což je super. Tady tak. No a já teď přemýšlím, co dál, že jo. Tady je to dost teď složité poměrně. A hodně teda přemýšlím, jak to teda uděláme dále. My potřebujeme získat, jo, už jsem na to přišel. Potřebujeme získat nějaké spojence. A nebo území, které bychom si prostě mohli zabrat. Aha, ti už jsou proti nám. Dobré vědět. Proto pobustujeme trošku fašismus a uvidíme, co z toho bude. Uvidíme, co z toho bude. Španělé jsou proti nám, nebo jsou s náma, nebo jako neutrální? Ne, jsou proti nám. To nám ale zásadně komplikuje život. A Portugalci taky. No a to bude muset teda zvýšit koloniální vojska hrozně moc, což bude docela složité. Ale uvidíme, jak to půjde teda. No a uvidíme teda, jak to půjde. Já bych asi měl začít cvičit divize. A hlavně bych měl spustit čas, to je taky dobrý nápad. Máme strašně moc zbraní, všeho bychom teď měli mít poměrně dostatek. Tak to pojďme vyzkoušet, jak to bude fungovat. Když zvedneme armádu o... Já nevím. Sto nových divizí, to je skoro to má milion mužů, ne? Nebo nějak tak... Kolik máme mužů v tréninku? No, víc jak milion mužů. Takže to nám taky velice pomůže, si myslím. No a ještě tady další věc, a to je právě lítactvo. Lítactvo bude muset taky vyupgradeovat rozhodně. To bude taky hrozně důležitý. A teď zrovna nejsou letiště. Ale jo, tady. Ještě, že to Lucembursko tady máme. To je toho hodně využiju. No, i když teď ještě asi bych neměl lítat, že? Teď ještě nebudeme lítat, ale to tady prostě máme připravený. Tady je kolik? Na 600 dalších. Dobře. Dobře, dobře. Toto je co? To jsou taky stíhačky, výborně. Přesuneme. A co ještě? Tady máme 300 bombardérů. Ty můžeme dát trošku stranou, ale tady není moc kam, ty vado. Já budu muset zlepšit trošku, ale tady tu naši situaci. Mám malé letiště. Tak, začala teda válka s Finskem. Rudí útočí, jo. Oni nás nesnáší, jo. To není moc dobrý. Aha, ona ta demokracie. Budeme boostovat, budeme se kamarádit. Jsem zvědavý, kdo tady zvítězí. Jedna divize. To bude zajímavá válka. Ale tady těm brzo přijdou na pomoc Britové a spol. Já bych jim rád poslal... Chci jim poslat posily, k čemu mi to bude? Nevím, nechám je, ať si tam tentujou, ať si hrajou ve Finsku. Co tady? Dáme tohle. Ale já vím, jak perfektně dostat na svoji stranu... Vím, jak perfektně dostat na svoji stranu Finy. Vyhlásíme válku rudým. Nevím, jestli to stihnu za těch 120 dní, ale pokud jo, tak to bude fajn. No, tady jsem chtěl teda ještě přesunout zbytek aeroplánů. Všechny teda sem. A ještě to bude chtít více aeroplánů. Já nevím, kde mám, tady mám na 600, dobře. Tady mám místo na 600. Dáme tam jenom stíhačky, všechno to prostě deploidnu. Tady budeme mít dalších na 600. Tady někde bylo velký letiště. Tady jsou velký letiště. Tady je hlavně velký letiště, jak se můžeme. A tady taky. Takže sem dáme taky letadýlka. Proč ne? Letadýlku káně se vždycky hodí. To budu dělat asi dost dlouho, ale to nevadí. A hlavně bych mohl dát tady něco nového. Jen tady není moc co. Tady už není. Tady můžu dát tohle, co já to nechci. Hele, to znamená potřebuju letadýlka. Potřebuji mít na ně místo. Jsem měl budovat trošku víc letiště, že já jsem se soustředil na své válečné úsilí.
Já doufám, že budu mít teda více letadel jak nepřítel, ale to se ještě uvidí. Já si myslím, nevím, kolik dá dohromady Francie letadel. Uvidíme. Měl taky stavět námořní bombardéry, jestli teda ještě už jdou stavět. To je další dost důležitá věc a otázka. Takže tady tak, mě by zajímalo. Kolik má Francie? 6000 máme 3081, na letectvo by nás asi rozstříleli. Tady uděláme takovou výměnu trošku. Tady tak. Tady máme hodně velký právě letiště. To hodíme sem. Toto přesuneme sem, abych to měl na jednom místě shromážděný. Celé své letectvo. Teď teda budeme dohánět Francii. Já bych ji asi neměl mít problém dohnat. Prý máme novou vojenskou továrnu, nevím kde, ale máme ji. Nebo spíš nevím odkaď, ale máme ji. Chtělo by to asi možná zvýšit produkci dělostřeleckých granátů, nebo dělostřelstva prostě. Takže, no a já jsem chtěl ještě přidat bombardéry a ty budou tady. Ty budou tady, vůbec nevím kolik jich mám, já doufám, že hodně. Ty mám dosáhat dost těch stíhaček. Bombardéru budu mít taky dost. Tady to asi uděláme, ale trošku jinak. Já prostě dám tisícovku a budu to rozdělovat. To mi nevíde, co? To je hovadina. Po 125 je to na hovno. Když dám 900, tak mi to vyjde? Asi ne, co? Tak to počká, to ještě budu muset vymyslet. Když budu dávat po 200, tak to bude asi efektivnější. Ne o moc, ale o trochu. Mě to ale bude dosti brát manpower, teď tak aspoň budu vědět, jak na tom jsem, jestli nemusím zvýšovat, nebo právě musím. To se právě nyní dozvím. A taky bych měl ty piloty cvičit, to je další důležitá věc, na kterou se nesmí zapomínat. Kolik ještě má? Jo, ještě akorát nám to vyjde, ty bombardéry. Tak. Teda a rovnou tady máme i tohle, super. No. A teď si teda budeme moc vybrat další doktrínu. Já nevím úplně co jít, jestli tady tohleto. Nebo tohle. Nevím, co se mi úplně vyplatí. Strategická. Si myslím, že půjdu tohle z toho. Teď mě zajímalo, co mi k tomu řeknou Francouzi. Kolik oni jsou schopni teda vyhodit letadel. Oni mají až 7000, mají 5400. Turci útočí na... Co si nevím, co to je. Prostě na budoucí Saudskou Arábii, typu. To je divný. Co dělají takový třeba Japončíci? Oni teď jedou tohle z toho, jo? Takže se fašizujou. Jo. Jasně, my se tady připravujeme na válku proti rudým ve Finsku. Tak uvidíme teda, co z toho vymyslí nakonec. A ještě se nám teda dělají tady ty divize, to je moc dobře. No, a ještě do toho by to chtělo teda další stíhací letadla. Nebo ne, spíš teď ty vzducholodě. Vzducholodě by to taky chtělo, tady máme dost velký letiště. Tady to bude, doufám, ideální na ty zepelíny. A uvidíme teda, jak to dopadne s těma zepelínama. Tady to bude další věc. Strategické bombardování Británie. To bude hodně důležitá věc. My se samozřejmě nesmíme nechat bombardovat od nich, ale musíme bombardovat je. Máme 600 zepelínů, to je máličko hrozně. A Turci vyhráli, typu. Asi vyhráli Arabové. Já tomu nerozumím, what the fuck.
Jsem myslel, že jako když... No, dobře. Jsem myslel, že si něco zaberou z toho, ale prej ne. Jo, tady dáme dále. Všecko potřebujeme, jo, a ještě jsem se chtěl teda... Jak jsme na tom s těma stíhačema, my jsme měli ještě nějaký totiž v zásobě. No jistě. Jistě, že měli. Takže sem rychle dáme, naházíme to tam. A já potřebuji dohromady, jak pěchotně, tak i jinak překonat, no jak pozemně, námořně, tak i jinak překonat právě naše nepřátelé budoucí. A to je minimálně tu Francii. Já budu schopný udělat rychlej výpad proti té Francii. Jenže i když Francouzi teď taky zbrojujou, jak šílení. Ale... Indonésie, a to je jaká? Takže prostě už nechcou být loutkou, jo? Dobře, to jim chválím. To jim rozhodně chválím. A my tady pojedeme teda dál tady tyhle ty věci. Rozhodně pojedeme dále. No a ještě jsem se dlouho nedíval tady na tohle, 6160. Ano, máme víc jak Francie. Ale samozřejmě to vyrábíme další, ale to nebude stačit si myslím, když už mám dalších 700. No, jak vidím, tak to až tak hrozný to nebude, se mi zdá. Vypadá to docela dobře s těma našima letectvema. Co máme tady? Tohleto. Jako to nám je celkem na nic, upřímně. A ne, rudé Finsko prohrává do rytě. A já jsem jim chtěl vyhlásit válku, sakra. Počkej, já jim nevyhlašu válku. Komu vyhlašu tu válku? On už jsem to vyhlásil. Co? Dobrá, radši se nebudu ptát. Hele, už tady máme první válku, já počkám i tady na tu druhou, ať se nám tam roznou naspawnujou všechny ty divize. No, a nyní. Jednak to půjdeme dělat do kolonii. Tam tomu věřím trošku víc. Měly by to být více jak 4 armády, pokud jsem to správně pochopil. No, o něco více jak 4 armády to bude. Protože máme spoustu nových problémů v koloniích, díky. Takže to uděláme tak, tak. Díky Portugalcům a Španělům. S takovou nám brzo dojdou generálové, zase budu muset doplnit. Ty vás na tom jak si blbě. Je, to bude strašně moc. To boostování té ideologie, rychle pryč. Tady tu Ukrajinu bych si chtěl ale ponechat časem. A s Finskem zrušíme toto. Ještě nám to bere. Fůr, no tak jistě, ty vado. Tak zrušíme i tohle to teda. Ne, to úplně ne. Už by nám to mělo přidávat. Jo, už nám to přidává. Takže Finové vyhráli. Nevím moc, proč jsme to dělali, ale dobře. No ale já se teď budu soustředit zase zpátky na ty důležité věci. Které jsou teda... Zde. To mi dělá problémy i tady, jak vidím, no tak to bude super. Tady tak. Tady ti. Pro změnu vyrazí jou sem. Budou tady tak. No a potřebujeme ještě další. Kvůli brilantním. Kvůli brilantnímu britskému kroku obsadit Španělsko a Portugalsko, takže já budu muset ještě tady zaútočit. A my jsme měli totálně přejet, si myslím, nebo doufám. Teď jsou taky Španělé. Mi to sakra komplikujou. Tady budu schopný něco, možná i nějakou tu operaci provést. No a teď teda musím udělat nového toho, já jsem věděl, že budem teď potřebovat politickou sílu. No to mi je nejhorší, že mi to furt nestačí.
Takže tady tak. A už nám, no, já jsem to čekal. Očekával jsem to. Teď ten je zrovna tanky dobrý, než bych si ho nechal, schoval. Kašlu na to. Beru. Posílám sem. Ty z toho to neuzásobuju, tak jsme v prdeli. Protože tam mám teď tak jako 2 miliony jenom v Africe lidí, jako, takže to by bylo hodně nepříjemný. No a ještě teda potřebuju jednotky, poslední část. Jednotek potřebuju sem a tím by se měl mít Afriku v klidu. Tak teď jsem teda zvědavý, ale jak říkám, jestli to neuzásobuju, bude zle. Já hlavně teda budu potřebovat rychle zaútočit, rychle obsadit tady tu část kompletně. No a uvidíme, co potom, no, jako. Tady jako budou hodně velký masakry, to už vidím teď, že Francouzi i já, jako tady máme obří jednotky, obří počty divizí, ještě bych potřeboval sem nějakou armádu, mě tak teď napadá, jo. A tady ti. Zkontrolovat, jestli někde nemáme nějaké ty nedostatky, třeba tady. A jinak jsou teda navíc, jo. Taky zrušme. Tak, dobrý. Jak to nyní vypadá s tankama? S tankama docela dobře, se support equipmentem taky, aut máme taky dost, zbraní taky máme dost, dělostřelectvo frčí a autíček máme strašně moc, ale to už tu jednou bylo. A kolik jich potřebuju? Jenom 4, to mě těší. Takže jenom 4 a uvidíme teda co dál. Co Rusové, už mají nějaké jednotky? 4, to je málo moc, oni mají taky málo továren. Japonci. Ti mají hodně. Ti jako jsou na válku už, no tak jedou už fašismus. Ale už jsou na válku připraveni, bych řekl. Ale musí ho se udržet, i když oni by s tím právě neměli mít moc problémy. S tím se udržet. Když jsme ještě na svoji stranu dostali díky Japoncům Čínu, tak jsme za vodou v tu chvíli. A to by... To nebylo až zase tak těžký, protože já mám tady přístav, který bych tam mohl potom boostovat. Bych tam mohl zlepšit všechno, zásobování a další věci. Já to bude trvat dlouho ještě. Tady dáme tohle. No jak říkám, teď se asi žádná válka v blízkosti nebude chystat. Ta Čína možná, tu už kryje Francie. To je loutka pro změnu. Tady nemám území, bohužel. To je velká škoda, ale tady bych taky nemohl zrovna nějak operovat. Tady tam ta válka už by totiž neskončila jen tak. Já se dám cvičit ještě dalších 100 divizí. Kolik mi zbylo minulé? 94 mi zbyly? 4, že? Takže takhle. Necháme teda vycvičit dalších 96 divizí. A uvidíme. Jako pro mě to, jak vidím, na support equipment je to problematický, ale ne až za stolik. A prej vidím, že jsou problémy. Aha. Tak to není zrovna příjemná zpráva tohle z toho. Čím by to mohlo tak jako být? Dobře, vylepšíme to. Já si to pokusím teda nějak vylepšit. Tady, a co to je za to? Netuším. Ale musím to udělat co nejdřív. A kde to jako je? Počká, já si to radši udělám podle sebe. Tak teď už to vidím i dokonce. Tak doufám, toto asi dojde k rychlému zlepšení. Takže to bude v klidu. Jo, a tady jsem chtěl udělat ještě jednu věc.
Tady tato flotila bude operovat asi v Evropě. Takže tu necháme tady, ale třeba například tady dojde ke sloučení obrovskému. A tady ta flotila bude operovat u afrických břehů. Jsem se rozhodl. Po taktické úvaze. Další flotily. Další velká flotila bude operovat u... Proč to označuje jenom jedno dořitě? Jak to mám dát do sebe? Select? To si jenom vyberu do ryti. No to je jedno. Takže. Ne, nic jsem udělal, ale dobře. Už to chápu trošku. Už se v tom ovládání těch lodí začínám orientovat, dobrý. Tady tihlansti budou operovat zde. Budou operovat sem. Dobře. A dáme jim ještě nějakýho velícího. Tady tak, super. Máme tady nějaký ponorky, ale... ty nevyrábím, takže nemůžu úplně nějak efektivně využívat. Tady dáme tohle. To máme poměrně za dlouho. 36 je ještě za díl, ale tady se to blíží už. Dáme nové zbraně, ať se vyrábí, jo? Musíme být v topu, že jo? Hlavně doufám, že tady budeme brzo v topu. Bo jestli ne, tak to bude blbý. A tam by se to dalo teoreticky vyřešit. Protože ten samý problém asi bude tady, že? Ne, tady je to v pohodě. Tak tady to bude těžko vyřešit. A ne, dalo by se to. A to i docela jednoduše. A zlepšuje se to pomaličku, jak vidím. Počkáme, jak to dopadne, když se vyrobíjou ty přístavy a dá se na max infrastruktura. A je to dobrý, no, nemusím nic odvolávat. Jsem přemýšlel, že bych část odvolal jinam právě, že? A nakonec dobré. A já jsem se chtěl podívat ještě na jednu věc. Jednak bych mohl dát tohle z toho. Neboli free trade. Dřevo mě chybí, jo, najednou. Nevadí, hlavně, že mám free trade. To mě mělo pomoct stavět budovy totiž. Prý mám další továrny, takže taky dobré. Dáme tady do toho. Ale to teď budeme mít problém, no nebudu určitě dovážet od Američanů, budeme dovážet od Rakušanů. To bude nejlepší pro nás. A měli by se nám o něco rychleji vyrábět tak nějak jako všechno, nebo stavět. No i vyrábět, já si nejsem jistý, počkej, já se musím na to lépe podívat. Construct speed plus 15%, research speed, no prostě je to dobrý. Je to dobrý, že to máme. A bude se nám to hodně hodit do budoucna. No a já teda teď špekulíruju. Já bych potřeboval, aby se někde uchytil nějaký zajímavý režim, nebo aby si někdy navzájem vyhlásili válku. Už tady jsou další jednotky. Zase budeme asi v koloniích to dělat. Se teď hodlám asi soustředit na ty kolonie úplně nejvíce. Teď to máme přesně na 4 armády rozdělený. Ale toto bude velký problém do budoucna. To už vidím teď. To budu ještě muset doplňovat. Takový problém jsem ještě neměl. Takže kolonie. V Africe jsme říkali, že je hotovo. Jo, a tady je, to je tu v pohodě, to zásobování. Dobře. No, tím pádem se můžeme vrhnout tady na toto. Tady ten.
Já to nevím, jestli je dobrý nápad tady cpat tak velkou armádu. Možná trošku rozdělíme a pošlu ty jednotky třeba někde hlídat, třeba tady nebo něco. Ale tím pádem už bychom měli kolonie mít hotový. Že ano, já ještě udělám toto. A když si dáme H jako hlídání. Takhle. A já je rozdělím. Tady to vracím do kolonii. A dostane důležitý úkol. Bude bránit náš přístav, náš jediný přístav v Číně. Tady tak. No a tady mají Rakušani něco. Já nevím, mohl bych to podpořit, ale asi nechci úplně. No a co jinak? Jinak bychom tady teda měli mít hotovo. Dobře, jo. A teď teda. Jak to vypadá v Evropě? Vleze se mi tam něco? No musí. No prostě musí, takže kolonie. To je docela ma... To je docela... Máličko, není to tolik, takže já to hodím sem. No dobré, místo furt je. Tady jsme se trošku popletli. Aha, tak to nebude tak hrozný, opravdu, fajn. No a teď tady máme... To tak velkou armádu jsem snad nikdy neměl. Ale já jsem měl i 1000 divizí. Za Sovětský svaz, když jsem hrál. Takže tady takhle. Tady vyrazíme teda odsaď potom. Tady ještě Belgie, na to jsem úplně zapomněl. A ta bude neutrální, ne? Doufám. Ta je neutrální, ta by nám vadit neměla ze začátku teda. Potom my jsme tu taky samozřejmě. Ale ze začátku by nám vadit neměla, takže ji nechám bejt nějakou dobu ještě. 1933 je za dlouho, ale toto už je teď. Počkej, já vyrábím zastaralý letadla. Jak je to možné? Taková chyba. Dobře, nevadí. To tady vyšlu. Já můžu chodit přes tady to území, no to ale dosti zjednodušuje situaci, protože teď ještě udělám k tomu. Aha, dobře, tak to nezjednodušuje situaci. Zjednodušuje to ale zásobování. Známe svý lidi, takže tady to pokryju rovnou teď. Abych později nelitoval. A tady teda budeme pracovat na dalších upgradech. Výborně, dáme teď asi. Dáme teď tohle. Jako já jsem rád, že hlavně tady naši spojenci už mají, Rakousko má 163 divizí, dokonce to jede furt. A teď mají 288. Jo, Amerika bude problém, jak vidím. A jak to vypadá s naší stavbou? Pomalé, pomalé. Hodně pomalé, ale to se zlepší. Já mám strach, že až tady začne válka, a tady ještě když budu chtít dát letadla do té Afriky. Co já vyrábím ještě nějaké jednotky? Jo, vyrábím. Tady tak, a mohl bych i vyrábět tanky pro Hindenburga. Jako, nevím, Francouzi, nemáte podle mě moc vyrovnaný. Já přemýšlím, co bude nejlepší, jestli bude nejlepší vyčkávat s tou válkou, aby sem přesunuli co nejvíc tanků, teda tanků, co největší armádu a potom je prostě smést. Aha, tady jsou ještě tihle ctí, na ty jsem zapomněl. A je, Španělsko zasraný. Tak to bude složité. A tady jsou ještě tihle, to je další. Samý problémy s něma jsou akorát. Co dále? Co dále? Zvětšíme ještě produkci aut. Já nechci potom o něco přijít totiž. Že bych musel nějak brzdit útok kvůli tomu, že bych neměl něco. To by mě mrzelo. A ještě uděláme jednu věc. A tak tady to ale nenajdu. To najdu spíše tady, ano.
Tady už máme lokální policii, já bych tam mohl dát možná i... To by nám... Jo. Spadne to. Jo, dobrý, necháme tam teda civilní ty. Ty necháme civilní. Civilní. Do Rusku ještě nebudeme dávat civilní. A tady jsme mohli dát aspoň lokální. Maroko civilní. Lucembursko civilní. Japonsk, co krademe Japonsku, jsem moc nepochopil. Jo, ostrůvky. Dáme lokální. Francii dáme civilní. Tady dáme lokální. Ještě jeden problém, někde moc, ne, dobrý. To nám teda vrátilo část manpoweru, nějakých 250 tisíc. Ale to není tou hlavní výhodou, že ano, jo, a musíme dát do výzbroje nové zbraně. Jsem teda potom zvědavý hlavně, jak to bude probíhat tady. A tady, tady to bude taky zajímavý dosti. Co to je za armiu? Tady to musím upravit trošku tak, aby to dávalo větší smysl. Aby jsme to měli všude pokryté, ano, tady tak. Teď to bude ideální a teď už bych si věřil na válku normálně už i. Teď už bych si věřil i na válku. Ale ještě počkáme. Jo, já jsem se chtěl podívat na další důležitou věc. Light traktor. Za chvilku, to jsme mohli ještě vyzkoumat před válkou. Light traktora. K tomu, že tady Panzer 1. Ale k tomu se už asi nedostaneme. A mohli jsme ještě zase rozdat letectvo. Další dost důležitá věc, rozdávání letectva. Já s takovou ale budu mít brzo problém, že nebudu mít kam to letectvo dávat. Jsem málo dělal ty letiště. A už nemáme, jo. A tak aspoň něco. Kde máme bombardéry? Tak dáme teď vzducholodě, umístíme další. Aby bylo vidět, že... Počkat, tady počkám, až se mi udělá jedna. Nevím, jak dlouho bude trvat, takže se zatím budu věnovat něčemu jinému. A to třeba tady tomuhle, a to jsou bombardéry. 300 nových bombardérů umístíme a potom ještě budu muset udělat obří cvičení. Doslova všeho si myslím, že bude všechno bude cvičit v tu chvíli. Protože to pro nás bude asi důležité mít vycvičený ty naše jednotky. Tak, dalších 400 bombardérů. Ne, více jak 400 se jich vyrobilo. Ještě tam můžeme dát ty zastaralé typy. A těch mám taky dost. Takže nových 600 bombardérů k tomu všemu. Parádička. A už tady vidím nových 300 dalších letadel, takže umístíme samozřejmě stíhačky, proč ne? Aha, tak to jsem trošku přehnal, dobře, já tady jedny zruším a hodím je sem. Takhle. A ty vzducholodě ještě upravíme. Na přijatelný počet. Tak a teď jsem zvědavej na Francouze. Teď jsem hodně zvědavej, jak bude na tom Francouz. Mají 7000, máme 8010 a Britové mají dalších, jako oni ale furt mají přesud jak hovado na letectvo. Já jenom doufám, že ho potom budu mít lépe vycvičený, lepší doktríny a další srandy. Jestli ne, tak to bude bolet. To samé jako doufám u loďstva, že jo? Úplně to samé doufám teda u loďstva. Tady s těma radši zmizím. Ať mi to tam nedělá nepořádky. Ajaj. Nová Gvinea. Dobrá. To mi teda trošku zpomalí můj plán. A tady se má prej stavět.
Aha. Tak. To by mělo pomoct. Jo, to jsou teda tady ty věci. No a zbytek asi tady těch věcí můžu zrušit, to tak vidím. Tak k čemu? Že ano. Já to tady trošku teda přehodnotím. Své životní rozhodnutí jsem se tak jako rozhodl. A to i co se týká... Tady mám desítkový to. To měli říct. Tak takhle nic ne. Tady tak, ano, proč ne? Tady, proč ne? Tady jedno zvýšíme ještě. Tady se bude stavět, dobře. Ano, toto je moc, dobře, ještě tady přidáme. Tak, a to bude stačit. Konvoj escort. Dáme tohle. No a teď se teda uvidí. Já bych teda mohl přesunout nějaký to letectvo už do Afriky. Jako nějaký ty letiště tady rozhodně máme. Takže samozřejmě musíme i něco přesunout do Afriky. Toto sice není moc, protože oni se ještě nějací mají letět asi typu. Jo. To už je všechno opravdu, nejsem jistý vůbec. Takže tady tak, teď. Tady máme prej taky letiště. Tady nemusíme mít nějak moc těch letadel, stačí pár plus nějaký potom bombardéry k tomu, protože tady ty bombardéry se budou hodit hodně. Ty mají totiž větší dolet. A tady v odsaď ne... Jo, aha, dobře, chápu, už tomu začínám porozumívat. Ještě tady. A ještě vzít tady ty. A nechat je tady. Aha, to všechno patří k sobě. No to je jedno. Tak já tady ty hodím sem. A tady ty přesuneme. Tak, aha. Sem. A hodíme je tady. Dobře, základy teda máme tady rozdělený. Máme to tady letecky pokrytý, můžeme tvrdit teď. Tady se teď staví tohle, ale to nám strašně komplikuje výstavbu těch nových továren. Těch mám hrozně málo. To mi dělá teď velký problém. Já jsem myslel, že mi bude právě dělat problémy, že nebudu mít kde stavět, ale nakonec to tak úplně není, no. Jo a náhodou, jen tak by mě zajímalo, nedělá se náhodou i tady něco. To bychom asi mohli zrušit přímo. Už i. A já už vidím, že prej by tady mělo být v pohodě. A tak ještě to trošku vytuníme. Ale jenom maličko. To můžu už zrušit, si myslím. Tady to necháme ještě dojet a budeme v klidu. Počkat, tady ale musím dát ty nové věci zase. Jo, tady se mi dokončilo letectvo. Jinak doktrínu má... Nemám. Chyba. A leteckou doktrínu taky nemám, že? Ne, na ní se pracuje, tak to jsem rád, to jsem nečekal. Že se i na letecké doktríně bude pracovat. To je 31, to je za hrozně dlouho. Mohli jsme trošku efektivněji těžit zdroje. Tady jako... Dobře, dáme fighter. Nebo Zeppelin. No já mám všechno, mně je to docela jedno. Jo, vidím, že můžeme udělat nové generály. Alespoň ty dva. Počkat, ale dáme je tady těm. Ale ty Francouzi jako nejsou na tom špatně. Rozhodně na tom nejsou špatně. Jo, tady to už taky teda zruším. Tady to už taky zruším.
No a brzo teda začneme stavět i ty letiště, které teda budou hodně zajímavé, protože jich budu muset postavit po celém Německu strašně moc, protože se bude válčit všude. Já úplně zapomněl, že ještě potřebuji jednu armádu, ale na Rumunsko, nebo ideálně dvě, takže dáme 48. Tak, 48 dalších divizí, no a potom až začne válka s demokracií, tak to vemu jako ve velkým. To budu zabírat opravdu hodně ve velkým. Pro Německo se musí stát prostě Evropou, nebo spíš Evropa se musí stát Německem. Dáme tohleto. Jo, ještě musím dát ten nový bombardér do výroby. Co tady? 1930. Já jsem chtěl dát ten Leichtraktor. Dáme do výroby Leichtraktor a... nebo vyzkoumáme ho, dáme do výroby tady tyhle ty letiště. Ne letiště, ale bombardéry. Jo, a tady bychom měli mít 600 letounů. To je jasný, kam půjdou. Půjdou do Afriky. Protože tady se taky bude bojovat ve velkým poměrně. Tak, nyní. Nyní to bude složitější, jak vidím. Super, ale ten dolet je ideální. Toho doletu se ale fakt jako nebojím. No, moc se ho nebojím. Tady tak. Přemýšlím, kam ještě. 200, 200, 200. 200, tak. Tady mám, jo, tady mám novou smyslovku rovnou. Vyšleme tam naše lítactvo zase. 400 tady tak a 400 bombardérů. Jen musím najít bombardéry. Kde jich je 400? Nikde. Už tam teda taky letíjou. Tak, dobře. Tak ten dolet je tady ale hodně mizivej. Tady jsou taky letadla všeho druhu, jak se na to dívám. Ale dolet je hodně mizivej. Takže tady ty přesuneme zpátky. To bychom je tam nevyužili. Já jsem je tady dělal po 200 vlastně, že? A to nevadí, teď toho využiju aspoň. Teď toho aspoň využiju, nebo v to aspoň doufám, že toho využiju. No a asi už bych to tady měl ukončit v příští epizodě. V příští epizodě se vrhneme na... Já se dívám, co tady vyrábím. Špatně, chyba. Tady tak, v příští epizodě se vrhneme buď ještě na přípravy, na velký cvičení proběhne, opravdu jako hodně velký cvičení, a nebo už přímo zaútočím, ale to se ještě uvidí. Takže já bych to i ukončil, já jsem rád za sledování, budu rád vždy like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.